Proč v Nepopo nepoužíváme keep going signál, to znamená marker, po kterém odměňujeme do pozice, do chování, do cviku a tak dále. Hodně lidí používá keep going signál kvůli tomu, že jim chce zvýšit soustředění, koncentraci, ale neuvědomuje si, že vlastně tu koncentraci vůbec nezvyšuje. Zvýšení koncentrace je totiž vedlejším efektem toho, že se snížil drive. Keep going signál totiž dělá to, že snižuje očekávání, tudíž snižuje drive. A vedlejší efekt sníženého driveu je, že se pes více soustředí, ale to neznamená, že se koncentrace zvýšila. Jak tedy zvýšit koncentraci bez toho, aniž bych snížil drive? Je to strašně jednoduché. Nepoužívat keep going signál, ale naopak používat pouze clicker jako release, jako uvolnění a tak dále. Ale musíte být zároveň připraveni na to, co se stane ve chvíli, pokud se pes uvolní dříve, než já kliknu. A to je vlastně ten důvod, proč spousta lidí začne sahat pro keep going signálu, protože se snaží ten výcvik vlastně oblbnout, místo toho, aby připravili si plán B a zvýšili tak vlastně to soustředění. Protože pokud pes ví, co se stane a bude se vyhýbat tomu, když vlastně vypadne z toho cviku dříve, než se klikne, tak se bude zvyšovat jak drive, tak soustředění. A to je to, co chceme. Keep going signál pouze oblbuje.